Já si takhle říkám, když uh, si vlastně nastavila tenhle, ten, real koncept, real talku, tak že musí být docela těžký schánět do tohle toho pořadu hosty, ne? protože asi ne úplně každý je v pohodě s tím, když se třeba podívá na nějaké tvoje epizody, bavit se o těch penězích právě protože to je tak jako společensky tabuizovaný. Tak uh, jak je těžký schánět hosty a uh, už tě třeba jako někdo i odmít? No určitě je spousta lidí, ale teď už je to lepší. Na začátku to bylo horší, že v podstatě jsem obdivovala každého hosta, který řekl ano. Říš, jakože jsem mu chtěla líbat nohy, protože jako, řekl ano. A byla jsem strašně jako ráda, když prostě host řekl, jo super, jdu do toho. Ale dneska už je to lepší. Už... Um... Už to lidi jakoby pochopili, proč se na to ptám, že se neptám, protože mě zajím, jako zajímá, kolik ten dojič nevydělává, ale chce jakoby bořit nějaký ty společenské konstrukty, které vlastně nefungují a lidi vůbec nepřemýšlejí o tom, že vlastně jim někdo řekl, že to je neslušný a oni v životě nepoužili mozek aniž by přemýšleli o tom, proč je to neslušný, jo, proč se o tom nemluví, tak jenom a spousta lidí už to chápe a… A říká, no jo, ty se vlastně ptáš na ty prachy, tak já ti to řeknu. <laughs> tak, takže jim to neříkáš dopředu, jaký je koncept nebo na co se budeš ptát? Čekáš, že oni už to znají a počítají s tím, když do toho jdou? No tak já, když jste mě pozvali, tak taky jsem zjistila, do čeho jako jdu nebo nejdu. Takže myslím si, že to je profesionální. No, ale to je podle mě třeba i tím, že ty jsi jako moderátorka a já to taky dělám. Když někam jdu na rozhovor, tak si jako zjistím, poslechnu si nějaký epizody, ale co já mám vlastní zkušenost, tak spousta lidí to nedělá se přišli fakt hosti, který vlastně nevěděli, o čem to bude. Jo, tak i ke mně taky přišli. Občas párkrát se stalo, že přišla vůbec nevěděli. A někdo si chytnul mm -hmm. a někdo ne. A někdo jel prostě to svoje a nechápal do konce vlastně. Mm. <laughs> kde to, kde to jsem? <laughs> Jaký byl třeba takhle, nechci říct nepovedený, ale rozhovor, který nebyl úplně real talk? Jako jakým hostem? Hmm. Ty jsi a... takový vůbec byl. No. Určitě, ale nechtěla bych říkat jména, mm -hmm. protože mi to přijde jako vůči těm hostům, kterým jsem vděčná, že přišli, tak, abych je nějak nezhazovala. Tak já klidně můžu nadhodit nějaký, co mi přišli, že nebyly úplně rituál, protože já nejsem zkus, autor zkus, pořadu. Zkus tak třeba rozhovor s Emou Smetanou. Tam se hodně řešilo to tykání, vykání. Jak ty si to vnímala z pohledu moderátorky? E já jsem vůbec nebyla jako oproti tomu vykat. Tam spíš šlo o to, že my jsme s Emou tykali normálně, jako když mm -hmm. jsme to domluvali. A já jsem, já jsem neměla problém s tím, že ona chce vykat, ale já jsem nemohla přepnout. Víš, jako, že prostě hodinu předtím celou dobu tykáš a pak se sedneš do toho křesla a musíš, musíš vykat. Takže, ale jako je to její přání a já jsem ho respektovala, nebo snažila jsem se. <laughs> <laughs> Mně to právě přišel zvláštní, protože ten rozhovor s, u tebe mi většinou přijde takový otevřený, uvolněný. a pak jsem s ní viděl rozhovor někde jinde, myslím si, že to byl refresher a tam si zase tykala. Tak tam by mě zajímalo, proč vlastně u tebe zvolila to vykání, nevíš ten důvod? Uh, tak ona, ona řekla ten důvod, který řekla i, i divákům, takže předpokládám, že to byl ten důvod, ale proč tykala jako v jiném pořadu, to je spíš otázka na emo mm, Určitě. <laughs> Mě by zajímalo, jak... Jaký jako reakce většinou jsou takhle těch hostů, když k tobě přijdou a třeba neznají ten koncept, než to bylo za začátku, že se třeba někdo vůbec nepodíval na tvoje epizody a ty se vlastně začala tady s těma tvěma otázkama, ať už to byly třeba peníze nebo nějaký jako víc osobní otázky, na které jsou zvyklí, tak jestli byla i nějaká reakce, se kterou se třeba vůbec nepočítala nebo že ti ten, ten host vlastně vůbec nenahrával? Mm. To se asi nestalo, že by prostě nějak nenahrával. Oni uh, většinou jsou to profi, v profíci, takže oni prostě to vydrží do konce, odpovídají, snaží se a ty reakce jsou vesměs pozitivní, že naopak mm -hmm. řeknou, že se mě překvapila a že Nečekali, že to bude tak dobrý, že nebo když to člověk to špatný vytěsňuje, ne, člověk, takže si pamatuje jenom to dobrý. <laughs> Stalo se ti někdy, že ten rozhovor započal nějaký přátelství, že jsi se s tím člověkem do té doby neznal a potom naopak po rozhovoru jste začali být přátelé, třeba se začali scházet? Ne, no já jsem nikoho neznala. Z těch nikoho neznala. z nich? Mm -mm, osobně ne. Uh, jednou vlastně, když jsme točili rozhovor s, rozhovor s vláďou, já jsem se nerozmluvila. Hmm. A... Mě taky ne. <laughs> a Honza Vojtka mě naučil používat dolar, uh, počkej, jak to je? Dolar, libra, rubl. To bych neřekl asi, takže <laughs> <laughs> nebudu ani zkoušet. A ty jsi tenkrát říkal, že se na rozmluvení... Uh... Já jsem slyšel, že se používá OVEX, žouvex a takovýhle věci. Takže hmm. jakýkoliv první písmeno mě, změníš Měníš toho... první písmeno a přidáš k tomuto OVEX. A když Aha. si jako řekneš takhle třeba celou abecedu, tak si jako rozmluvený. Jo, Ale to zkusím. Ale nepraktikujem to. Jo, jaká byla otázka? <laughs> Jestli si se s někým z kamarádila takhle z těch lidí, kteří třeba byli u tebe Z Jo, jo. Začala si toho Vláďu říkat? Vláďa, vlastně já jsem Vláďu, předtím jsme točili Melodis, takový ten hudební kvíz, takže tam jsme se poznali a byl mi jako hrozně sympatický. Vůbec jsem ho neplánovala zvát do Real Tolku. Ale říkala jsem si, že, že to je prostě na pohodu týpek, jak se říká. A, a je takový autentický, charismatický, a překvapilo mě, že s ním nebyl vlastně žádný rozhovor. Jenom jeden rozhovor s ním byl na, jako na, na internetu. O, tak jsem ho pozvala. A, mu, a pak jsem mu hlídala psa, ale nevím, jestli se to považuje za přátelství. To bylo hned po rozhovoru, já říkal, hele, tak počkejte, když už jsme u mě doma, tak to počkej, já ti tady nechám vodopáda a já potřebuji jít na, na party. No tak nějak. No a ještě vlastně uh, s Angie, s tanečnicí Angie, my si občas vydáme po rozhovoru.